znáš jenom hocejtit nožičkama, ano? Harry, Harry, na místě jsme, na místě. Furt zkouším, furt zkouším, furt zkouším, aby ho jenom cítil těma nožičkama. Budeme naskakovat, jo? Jenom tak toho. A zase si házím tím malým. Zase nesoustředím na to. Jenom nohou zpětím. Pomalinko nejí kam pospíchat, Eliško. Pomalinko, jenom na špičky, jo? Jenom na špičky. Ale na balonek, jo?